Dobrý deň, vítam všetky školské jedálne, špeciálne aj všetkých členov 1. Jaško z Košického kraja. Sme opäť tu v štúdiu Gastrohall v Nových Zámkoch a naše leto už konečne prišlo, tak ho chceme privítať teda nejakým letným menučkom, čo si pre nás chlapci kuchári z Retiga prichystali. Ja sa neviem už na to teda dočkať. Počas teda tohto live vysielania taktiež bude súťaž, tak jak doteraz, o takéto takto peknú zásteru s logom Gastrohall, takže dávajte veľký pozor na kuchárov, aby ste sa teda vedeli zapojiť. Podmienky sú tak, jak doteraz, prvý najrýchlejšie správne komentujúci diváci teda vyhrávajú s tým, že vlastne... Ďalej teda sledujte komentáre, pretože do komentárov ja nahrám, keď už chlapci začnú teda variť a ukazovať vám, nahrám link, na ktorý sa môžete vlastne kliknúť. Ten vás presmeruje na formulár, ktorý keď si vyplníte, tak získavate poukážku až v hodnote 500 eur na kúpu Retigo konvektomatu. Takže určite sledujte, nezabudnite, tento link je živý len 24 hodín, takže nezabudnúť, vyplniť to, sledovať, ak ste teda plánovali kúpiť nejaký konvektomat. A ja teda presuniem sa k chlapcom už, aby som nezdržiaval. Chlapci, čo ste si teda pre nás prichystali na dnes? My zdravíme naše věrné diváky i nevěrné. Dneska máme letní menu, saláty a zelenina, takže velice lehké, bezmasé věci. To jste určitě chtěli taky vidět. A bude tady nějaký těstovinový salát, bulgurový salát, budou tady zapečené ratatouille se sýrem a ještě tam bude taková speciální polívka, flodník. A já předávám slovo Honzovi, který řekne něco k tomu ratatouille. Díky, zdravím taky. Já začnu teda, protože potřebujeme zapéct. Máme tady čerstvou zeleninu, rajčata, papriky, cuketu, baklažán. Můžete použít i třeba cibuli, jo, jestli chcete, i nějakou jinou zeleninu, pokud máte. Ideální ale na tohle je čerstvá zelenina, protože potřebujeme to zapéct a třeba mražená zelenina by nám pustila vodu a zbytečně by se nám to dusilo. No, tohle je takový francouzský recept, řekněme ratatouille, ale uděláme ho trošičku jinak, mozzarella se tam nedává, budeme to zapekat. Takže pouze jsem si nakrájel zeleninu, teďka ji zaleju, mám tady k rajčatovou pasátu, se to dá běžně koupit, nebo rajčatový protlak se dá použít, ale ta pasáta je lepší. Jsou to rozmixované rajčata v podstatě, je tam česnek a sůl, pepř, nic víc nepotřebujeme, nebo sůl koreně. Jo, já si to zaliju teďka. Jenom dám si tam ještě náhodou tymián, dám si tam tu mozzarellu a budeme zapekat. Jo, vidíte, že to je pěkně barevné, takhle by to mělo zůstat. A trošku nám ty rajčata pustí šťávu, takže bude tam i šťáva, nebude to jenom zelenina suchá zapečená. Jo, přidám tam trošku tymiánu, přidám tam trošku mozzarelli a konvektomat už mám předehřátý, vy byste to dělali. Já teďka musím říct, že mám špatnou gastronáru, správně bych to dělal v smaltované gastronárově, v černé. Když pečete všechny ty věci, tak všechno ve smaltech. Neměl jsem tady takovou hlubokou, takže dělám derezu. Ale nevadí, ta zelenina se mi nepřipeče, protože tam bude celkem dost šťávy. Ale kdybyste pekli třeba nějaké buchty nebo nějaké maso, tak by se vám to připekalo. Dneska jsme úplně bez masa, sama zelenina. Tak, dáme tam trošku tymiánu. Ve škole nevím, jestli používáte bylinky. Určitě voní krásně. Je potřeba s tím seznámit děti. Já pořád malé doma srdce ukazují. U nás třeba ve školce mají zahrádku venku a tam si pěstují sami, poznávají podle vůně tymián, rozmarín, mazalku. Jo, takže určitě je dobré i zapojit třeba ty děti do toho klidně. Tak, takhle to mám nachystané v podstatě na to zapečení. Konvektu mám předehřátý na 200 stupňů, cirka 15 minut, hotovo. Jo, potom se to už bude jenom vydávat. Tak. Dáme zapékat a teďka vlastně Arda vám ukáže ten salát, který si pro vás připravil. Takže my jsme trošku museli rychle ratatouille konat do té trouby, protože nějakých těch 20 minut to bude trvat, takže tím pádem jsme přeskočili nějaké informace, pro některé můžou být důležité více, pro některé méně, což je třeba historie firmy, co děláme, co vyrábíme a tak dále. To Honza zmíní později, my se teďka můžeme soustředit
na jeden z těch dvou salátů, tak začneme třeba tím těstovinovým salátem. Máme tady těstoviny fusilli a máte dvě možnosti, jak je uvařit. Jo? V menším množství, řekl bych do 100 porcí, byste úplně v pohodě zvládli je udělat v konvektomatu. Rozehřejete konvektomat na 200 stupňů, kombinovaný režim. Necháte si tu vodu v té gastronádobě hluboké rozehřát 10-15 minut zhruba. Potom, jak ji máte už ohřátou, skoro vám vlastně vaří, tak teprve sypete těstoviny a ten čas vaření už je stejný, kdybyste to vařili normálně v hrnci nebo v nějaké vaně. Jo? Pokud už je to na nějakých 100 porcí, už je teda lepší využít ten váš kotel, vanu, kdekoliv vy to děláte. Jo? Už to není tak jednoduché, ta manipulace s tou horkou vodou v tom konvektomatu v takovém množství, jo? Ale dá se i krásně v tom konvektomatu udělat. Takže fusilli, řeknu, že když počítám i ten předehřev té vody, což je nějakých 15 minut, plus doba varu 10 minut, tak za 25 minut jsem v podstatě byl schopný tady ty těstoviny v konvektomatu Retigo udělat. Dnes jsme si tam připravili ingredience hodně barevné, kukuřice, hrášek, to jsou vlastně mražené. Dneska už ale v této době krásně se dá hrášek koupit čerstvý a uvařit si ho v konvektomatu asi 3 minutky na parní režim. Zase letní, tady máme jaroletní zeleninu, řetkvičky, kedlubnu. Tady mám v podstatě rajčatovou pasatu, co měl i Honza, ale čistou. Já do ní dám akorát med, protože ona je hodně taková kyselkavá, takže je dobré to něčím ochutit. Mám teda radši ten med než cukr. A co vlastně uděláme, už jenom ty ingredience smícháme s tím těma vařenýma těstovinama. Takže vezmeme si tu kedlubnu, jo, klidně všechno. Pěkně je to barevné, takže těm dětem i vizuálně to bude evokovat k tomu, aby to zkusili. Já vím, že to je těžké dostat tu zeleninu do těch dětí, schválně tam nemám žádnou cibuli, která by tam normálně taky šla, případně se tam dávají třeba olivy, dává se tam nějaký sýr, ten tam taky dneska nemáme, máme to prostě jenom takhle. Místo toho rajčatového té pasaty, tak se tam může dát jenom olivový olej, nějaký ocet balzamikový, případně citronová šťáva, dá se to opravdu různě kombinovat. Takhle je nejlepší si to zamíchat dopředu a nechat to nějakou dobu uležet. Jo, ty těstoviny nasajou všechny ty chutě, potom můžeme servírovat. Jo? Není to nic složitého, myslím si, že tohle vám v létě nebo teďka v tom júnu ulehčí nějaký ten den. Vím, že v té kuchyni toho máte strašně moc na práci, dělá se kolikrát málo, tak to není úplně jednoduché, takže tady tím jídlem byste si to mohli trošku ten týden ulehčit a odpočinout si de facto, by se dalo říct. A už to můžeme servírovat na ten talířek. Jo? Samozřejmě nejlepší úplně nějaká nabíračka a takhle. Případně můžete ozdobit petrželkou, nebo ta petrželka může být zamíchaná do toho, nevím, jak děti to mají rádi, moc ne, ale když to zamícháte do toho, bude to určitě lepší než nahoře, případně nějakou bazalkou. Takže tohle by byl první salátek, který jsme pro vás udělali dneska. Předám slovo Honzovi, ten pro vás má zase další chuťovičku letní, pěkně osvěžující. Pěkné, krásný salát. Pro moje děti bez zeleného, teda. Lepší zamíchat dovnitř. Já bych možná teďka, ať se tady podíváte na to, jak se to zapeká. Co se mezi, co je důležité? Při tom zapekání veškerých věcí, v podstatě, jestli zapekáte, nebo ryby, když pečete třeba, které mají hodně vody v sobě. Důležitá věc, když ten konvektomat ovládáte ručně, že si nastavíte sami čas, teplotu, start, tak ten konvektomat v podstatě neví, co tam děláte. Takže on má vždycky zavřený ten komínek nahoře. Jelikož já tam mám hodně zeleniny a hodně vody se tam vytvoří a začne se mi to dusit. Kdybych to měl úplně plný, ten konvektomat, tak je velmi důležité otevřít nahoře ten komínek. Teďka možná slyšíte, odvětrává tu vlhkost pryč zevnitř z toho prostoru. Jo, když tam dáte plný konvektomat takhle zeleniny nebo plný konvektomat ryb a chcete to zapec, tak se vám to začne dusit, protože se tam vytvoří hodně vlhkostí. Čili otevřel jsem tu klapku a ta vlhkost jde pryč. Jdeme teda k dalšímu receptu, je to studená polévka, chlodník se to jmenuje, je to polská polévka, původem z Litvy, možná znáte, možná neznáte spíš, řeknu vám hned, jak se připravuje. Může být studená, našel jsem recepty, kde to podávají i za tepla, takže dá se tak i tak.
Já tady mám cviklu, červenou řepu, uvařenou, nakrájenou na kostičky. U tohohle receptu je důležité první tu řepu vzít, první ji nakrájet neuvařenou a uvařit ji až vlastně po tom, co ji nakrájíte. Potřebujeme, ať nám pustí co nejvíc šťávy vlastně do té polívky. No a to jediné, co uděláte, a buď to vychladíte nebo nevychladíte, to je na vás. Přidáme tam kýšku nebo zakysanou smetanu můžete, nebo nějaké kyselé mléko prostě, jo, tak, nebo kefír taky může být, jo, ten se tam přidá. On je hustý, udělá nám pěknou konzistenci. Je to obědová polévka, která může být, nebo přesínávková taková klidně. Jo, teďka uvidíte, že nám to udělá krásnou barvu, když to zamícháme. Používá se tam do této polévky v podstatě takové 4 základní ingredience. Jo, je to ten kefír, je to řepa, je to vařené vajíčko, takže přejdeme teďka ještě sem. Jo, vajíčko jsme si uvařili v konvektomatu, vaří se na páru, vaří se bez vody, v děrované gastronádobě, můžete na sebe naskládat těch vajíček, kolik chcete. Trvá to cirka nějakých 12 minut, abyste ho uvařili na páru. Jakou to má výhodu, když uvaříte to vajíčko na páře? On vám nikdy nezešedne, jo, nebude šedé, jak když ho uvaříte ve vodě. Ve vodě ho trošku přetáhnete 2-3 minutky a zůstane vám šedý okraj. Jo, vaření na páře je šetrnější, proto ty vajíčka zůstanou krásně žluté. Jo, čili já si tady nakrájím to vajíčko. Co ještě tam přijde, tak je kopr. Jo, kopr je důležitá ingredience a okurky salátové přijdou taky do té polévky. Já si dívám, jestli je tady mám nachystané. Tady si tak lehce nasekám to vajíčko. A nadáme si tu porci. Takže jsem si dal tu menší vařečku, ale nevadí. Pomůžeme si s tímhle. Já vám samozřejmě můžu pomoct trošku s tím překladem. Honza asi používá některé slova, které moc neznáte, takže cvikla, jo, ne červená řepa, samozřejmě. To jsme tam řekli dál. Jsem říkal cvikla. Přesně, potom jsem zařekl, to nevadí. Ale radši, víš, to říct dvakrát. Jo. Dále přesnídávková polívka, neznají, jo, takže olovrantová polívka, jo, by mohla být. A už tě nechám servírovat, máš to nádherné. Kámo. Nevíš, že já jsem původem ze Slovenska. Já to vím, a diváci to samozřejmě neví, takže to si to prozradil. Takže, podáš mi prostě lžičku polívkovou. Určitě. Když mi chceš pomoct. Chci ti samozřejmě vždycky pomoct a diváci chci pomoct, aby se trošku nestratili v tom překladu. Tak. Přijde tam okurek, jo? Tam prostě musí být. A takhle. Studená polívka. A tady ten letní den, úplně ideální věc, ochucená, sůl, koreně akorát, ta cvikla, dal jsem tam trošičku balzamika, aby to bylo malinko kyselé, takhle se dá servírovat, nemusí to teď nikde skladovat noc, zastudená. Takže to je za mě a já tady na druhý salát. Hodně se mi to líbí, má to krásné, je to opravdu zdravá věc, zase další bez masa a my se přesuneme na salát číslo 2, by se dalo říct. A je to salát bulgurový. Bulgur dneska už je hodně známý, dřív nebyl. Hodně už těch školních jídel to používá, ten bulgur, což je dobře. Ale přesto si řekněme vlastně, co to je. Jo? Je to předvařená naloupaná pšenice, která může být v tomto necelozrnném stavu, nebo může být i celozrná. Ta celozrná je samozřejmě zdravější, za mě je o hodně chutnější. Takže pokud máte ty finance, ona není moc dražší. Pokud máte ty možnosti, tak si kupte tu celozrnou, dostanete více chutě do toho salátu. Ten bulgur, on má rád hodně petrželky, jo? Nedívte se, že tam sypu hodně. Tohle ještě málo, to by klidně sneslo ještě víc. Co má dalšího rád, je strašně rádo, je citronová šťáva. Citronová šťáva, můžeme dát i kůru, pokud máme kůru z neošetřených citronů. Dáme tam trošku jarní cibulky, by to trošku mělo říct. Tohle je trošku asi problematické v těch školních jídelnách, že ty děti vám to moc nejí, ale pokud by se to tam nějakým způsobem to bude zamíchalo, tak to nebude zase taková hrůza. A máme tady drcené rajčata, takže dáme si tam trošku, to je spíše, normálně se do toho bulguru dává rajčatový konkas, což jsou spařené, oloupané rajčata, zbavené dužiny. Na to vy nemáte čas, tomu rozumíme, proto jsme zvolili variantu tady těch drcených rajíček, dneska už koupíte
většinou v té plechovce, že to je. No a pak tady máme, aby jsme tam nechtěli jsme úplně sýr dávat, protože všude všichni dělají všechno se sýrem. Máme tady uzené tofu a to bílé marinované tofu. Jo? Tady to bude lepší vidět na tom. Jo, nakrájené na kostičky, ten tvar, jak to nakrájíte, je úplně jedno. Jo, zase to tam šoupneme, jednoduše zamícháme a zapomněl jsem, vždycky je to potřeba ochutit. Jo, sůl, pepř, ten těstovinový salát samozřejmě taky, takže sůl, černé korině, vy říkáte, je potřeba vždycky, černé korině moc nemůžete používat, takže dáte aspoň tu sůl. Jo, bylinku tam máme, petržel, klidně by tam mohla být i bazalka, vůbec nevadí. Jo, ale vždycky je to potřeba trošičku nějakým způsobem takhle ochutit. Ta citronová šťáva nám krásně zvýrazní ty chutě, co jsou v tom. Petrželka, jo, bylinka dá nám to krásnou vůni. Rajčátko, to nám tam obarví pěkně ten bulgur. Tofu nám tam dá nějakou hmotu, aby to nebylo jenom takové strohé. Ta jarní cibulka, ta nám to trošku udělá ostřejší takové, aby to bylo zajímavější. Takže všechny ty ingredience jsou tam důležité, citronová kůra, krásně nám to ovoní, takhle si to zamícháme. Tohle zase, jo, můžete si to zamíchat dopředu. To nejdůležitější, co jsem neřekl, je ale, jak jsme ten bulgur připravovali, ten samotný, bez těch ingrediencí. Dá se úplně jednoduše a krásně, nejlehčí formou uvařit v konvektomatu, vůbec nepotřebujete hrnec, takže bulgur si propláchnete, dáte do gastronádoby nerezové plné, to jsme tady už ukazovali, nerezová plná gastronádoba, nasypete bulgur a nalijete vodu teplou, horkou, nejlépe v poměru 3:1, takže 3 díly vody, 1 díl bulguru. Osolíte, nic víc není potřeba dávat a vkládáte do konvektomatu na parní režim 99 stupňů po dobu 20 až 30 minut. Jo, takže do 30 minut máte nádherně uvařený bulgur, ani by se vám rozvařil, nedovařil, nebo nejdebože připálil. Vlastně pak to vytáhnete, necháte si ho vychladit a můžete to krásně zamíchat. Teď si to nadáme. Než to nadlážem, tak já jenom do toho vstoupím lehce. Tam nějaký dotaz tam máme, jestli bys nám ho přetlumočil. Ano, já vás na chvilku teda preruším. Je to taká otázka, že pri tých varených vajíčkách v konvektomate používate len paru, alebo teda, aj varenie, a ak aj varenie, na akých stupňoch? Tak jestli můžu odpovědět na tady tu otázku, já nechci, já nevím, jestli jsi to Honzo zmínil, ty jsi to přesně zmínil, jak to vaříme. To měla být vlastně taková soutěžní otázka, takže teďka bych ji položil, potom na ten dotaz můžeme asi odpovědět. Soutěžní otázka zní, jak vaříme, nebo respektive, když vaříme vejce v konvektomatu, jestli je vaříme ve vodě nebo bez vody. Takže tohle je soutěžní otázka. První tři nejrychlejší získají zástěru od gastrohalu a pak paní můžeme případně odpovědět, kdyby to ještě nějakým způsobem, nebo to prozradíme vlastně tu odpověď potom a tím pádem té paní odpovíme. Jo? Takže soutěžní otázka pro tři nejrychlejší. Vařené vejce na tvrdo v konvektomatu, jestli vaříme ve vodě nebo bez vody. On za to, já si myslím, že to 100% zmiňoval na začátku. Uvidíme, jak budou diváci pohotoví, jestli to budou vědět nebo ne. Když to nebudou vědět, můžeme položit jednu otázku, je to tak? Jasně. Takže salátek je nadaný, salát číslo 2. Ukážeme tady bulgurový, letní, lehký, bez masí. A je potřeba ty děti to naučit, jo? Oni třeba jim to dáte poprvé, oni to neví, co to je, nikdy to neměli. Nebude z jim to třeba moc chutnat, uděláte jim to po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté vám řeknou, že už jiný salát nebudou chtít, takže tak by to mohlo být. Předávám slovo Honzovi, on nám určitě něco rád řekne o historii firmy. Já bych začal první tím, že připomenu, teďka u tohohle videa vám tam běží nějaký odkaz, na který když zmáčknete, tak tam vyplníte tam formulář, budeme mít na vás tím pádem kontakt, můžeme vám zaslat recepty, které tady vaříme. A navíc ještě získáte slevu na konvektomat. Teď abych to neplásnul, ale 500 euro tuším, že to je, takže určitě do toho budeme rádi, pošleme vám recepty plus nějaký voucher. Já pomaličku tady končím to zapékání na to ratatujíčko, takže v podstatě vytáhneme ven, takhle na to, super, mačku tam máme, obsahovat se nám rozpustila. Takže takhle to vypadá hotové, je to krásně barevné, vidíte to. Dnes
dneska vůbec nepoužíváme maso, máme vlastně vegetariánskou kuchyň. Tak jednu pocičku vám dám tady a mezi tím řeknu něco o té naší firmě Retigo, která je z Rožnova pod Radhoštěm, je to v Beskydech. Přijďte se tam podívat, je tam krásně teďka. V podstatě, Jado, ty jsi mi někde schoval rukavice, jsem hledal. Rukavice jsem ti neschoval, ale můžeš jít bez rukavic. Nemáš, jo? A ještě bazalku, určitě poprosím. Bazalku samozřejmě, to jsem ti připravil. Jo, schoval. Jinak, možná můžeme ještě zmínit, promiň, že jsem tě teďka přerušil o té firmě, no. To určitě dořekneš. Zmíním našeho věrného sledujícího, Rado z Vlkanové, čau. To je náš věrný divák, který nás sleduje každý díl a dokonce nedávno si i zakoupil konvektomat, je s ním velmi spokojený, takže tím ho zdravím, on bude hodně rád a Honzovi předávám slovo na tu firmu. Díky, já jsem rád, že tady dodělám ten recept, tam je tvoje půlka, že jo, každý máme svoji půlku tady. Tak, takhle je to ratatujíčko, mám k tomu ještě rajčatovou omáčku, takhle, kdyby někomu se to zdálo, že třeba by to potřeba namočit. Takže přidáme, jsou to pouze docené zase rajčata, pokucené, když dáme, k tomu se úplně hodí bazalka, krásně voní, krásně zelená, má to barvu potom. Jo, čili tohle je naše takové poslední jídlo, kapičku oleje, dám tomu takový fajnotáž, jak se říká. Šup. Takhle sklidně. Letní jídlo, lehké, spousta zeleniny, naplníte si spotřební koš. Je mi jasný, že všechny děti to nejí, ale je potřeba s tím pracovat, aby to bylo hezké, barevné. To samé i ta polívka, která má krásnou barvu růžovou, děti mají rádi. Moje dcerka by to v životě nejedla, ale když je to tak krásně barevné, tak super. Předáme to k ostatním, máš to nádherné, Honzi. Tak dáme to tady, to barevně krásně tady ladí. Takže tohle je takové letní menu, které jsme si připravili. Uběhlo nám nějakých 25 minut. Myslím, že soutěž už proběhla. Ano. Já teda řeknu, jak ty vajíčka děláme. Děláme je na parní režim 99 stupňů, paní se tam ptala. Je tam nastavený program na to. Dělají se v děrovaných gastronárobách bez vody. Takže potom... Takže správná odpověď teda, chlapci, mala znieť teda a vyslovte, aby teda... Jo, správná odpověď je, že se vaří bez vody jednou, ten čas tam nemusí být uvedený, důležité napsané bez vody. Viděl jsem tam odpovědi v páře, bohužel tady tu odpověď nemůžeme uznat, protože v páře se dá vařit i s vodou. Takže kdo napsal bez vody, tak v podstatě to je správná odpověď. Ano. Dořeknu už teda na závěr, budeme za chvíličku končit, takže řeknu vám ještě o těch konvektomatech, jak se umývají, jak se udržují. Dopekli jsme teďka, se nám to moc nezapeklo, nemáme už špinavý, ale kdyby jsme zapekali třeba, nevím, ty ryby nebo nějaké maso, tak se napekají ty tuky na ty stěny. Je potřeba čistit ty stroje, používáme na to takové práškivici, které se tam nasypou, zapnete mytí, jdete domů, on se umije, vyčistí, vysuší, vypne se a vy můžete ráno pracovat s čistým konvektomatem. Já si myslím, že za Retigo všechno, Retigo znáte určitě dobře, pokud ne, tak sledujte firmu Gastrohal, ti tam mají všechny informace, za mě asi všechno, loučím se s váma. Já bych som ještě doplnil, jak jsem teda vás sledoval, chlapci, že využili jste teda aj naše zariadení Gastrohal, které bylo určitě velmi důležité, velakrát aj v té príprave pre tie pokrmy pre konvektomat. Ja som tu videl a som veľmi rád, že sa teda taktiež musí využiť. Neviem teda aj vy zo skúsenosti, určite aj iné pokrmy, ale aj toto viete niečo povedať, jak dôležité je mať teda aj ešte stále aj tie klasické zariadenia, jak vidím, pripraviť taktiež na tom teda nejakú polievku, pokrmy, čiže aj tu ste to využili. Bez toho to nejde, proste konvektomat je jedna vec v kuchyni, ako dôležitá samozrejme. Řeknu ten základ úplnej kuchyne, potrebujete tam dobrý konvektomat, první řadě dobrý sporák, taky v první řadě bez toho to nejde. Omáčky, guláše, šťávy, že jo, všechno. Tady ty věci děláte na sporáku, tak to vám nemusím říkat ve větším kotlích, jako v kotlích, pánvích, ale bez toho to nejde, bez toho vybavení. Konvekťák vám udělá kus práce, další zbytek práce musíte dodělat, potřebujete roboty, potřebujete mít stoly nerezové, spousta plochy pracovní, to je vždycky málo. Jo, a za mě je určitě důležité dobrý sporák. Jako. Dneska z toho menu, vlastně, co by se tam dalo uvařit, tak kdybyste nechtěli vařit ten bulgur či ty těstoviny,
konvektomatu, tak je možnost je vařit na sporáku, případně omáčka na to ratatouille se dá uvařit na tom sporáku. Ještě důležité zmínit, pokud náhodou jste věrní sledovatelé, tak v júli nebude žádná prezentace, taky si potřeba odpočinout, taky potřebujeme vypnout, takže nás neuvidíte, neuslyšíte, ale v augustu už budeme pokračovat a pravděpodobně, pokud se situace nezmění nebo nezhorší, tak to bude i vlastně s vámi tady u nás, jo, živě, budete moci konečně ochutnat to, co jsme uvařili. Dobrá poznámka. Dobre, tak značne sa mi toľko, už vlastne si povedal všetko aj za mňa, to čo som ja chcel. Chcel si to říct, tak. Ja som to chcel povedať vlastne a rozlúčiť sa s našimi divákmi. Ja sa ti omlúvam, my sa s teba rozlúčiť aspoň, jo? Tak rozlúčime sa všetci, totiž to teda dávame si prestávku, ideme teda asi všetci na dovolenky. Niekto možno nie, musí pracovať, tak. Ale každopádne teda v júli sa nevidíme, v auguste už o to viac, pretože radi by sme vás videli už tu v našom štúdiu, takže asi z našej strany všetko sme povedali, takže tešíme sa na vás a pekné leto vám prajeme. Majte sa. Ďakujem, nashledanou.